Takže já vás vítám. To není ani let's play, který už bychom měli natáčet. A ještě nebudeme natáčet, protože teprve stavíme si stránku, teda kanál na YouTubeku. A budeme mít i vlastní stránku, kterou si teprve budeme vytvářet s kámošema. A moje let's play doseha jsou známí na Filipa 147 na 20, který teďka právě hraju, právě teď. A my budeme hlavně Rušek RPG, což znáte všichni, natáčet. A bude vytvořený na českém světě svět 21, tak budeme od prvního světu 21 toho světu prostě 21 budeme natáčet videa, prostě jak zaregistrujeme se a budeme natáčet od jedničky až do konce prostě. Denně natočíme aspoň jeden let's play, ani ne jeden, bylo to tak 5 let's playů, nevím. Mi to jde maximálně tak 10 minut mi to jde, ale já si stáhnu asi lepší program, přitom budu přes Notas a tam budeme hlavně natáčet. Tady teprve stránka na YouTube se teprve staví, potom bude na Google, budeme mít stránku vlastní, kde budou fotky, naše cechové podzemí od té postavy a tak, kterou teďka právě budu stavět. Tam ještě nemůžu ukázat, ale potom vám ji přináším úplně první let's play na tu hru, kterou budu moct natáčet. Vám tu stránku prozradím a to je asi všechno, co jsem vám chtěl říct. Takže každý víte, jak ta stránka bude vypadat, bude to Filip 147, se ta stránka, ten kanál jmenuje, a tu stránku ještě nevím. Jakoby přesto ji vyrobím, což vám taky nebudu říkat, ale potom si to rozvíjíte. Teďka právě natáčím přes Bandicam, ale bude to být lepší, to natáčení. Máte moji známou postavu na světě 20, ale hlavně budeme natáčet od úplně prvního levelu do těch 400, což je maximální postavu na tuto hru prostě. To si nezapětl se na už, jo. Tak pro teďka zahranu s mým starým let's playem. Mám nový epic, rovnou 2, novou hůlku, nový všechno. Takže to je všechno, co jsem vám chtěl říct. Tak já se budu s vámi těšit úplně na naši první let's play. A to je všechno, takže zatím. Těším se na příště.